Máme za sebou unboxing Wicked Cushions Hodně příjemný a studený ledový ouška A chceme vyřešit Bluetooth 5.3 Víceméně bez nějakých delayů Všechno vyřešený AptX Adaptive A velmi, velmi kvalitní zvuk No jo, ale jak to udělat, když DLZ to neumí A já potřebuji dostat zvuk z DLZ Na to tady mám tohleto zařízení poměrně hodně solidní zařízení, který můžu pichnout kamkoliv, dáme pryč klávesnici, který můžu pichnout kamkoliv, k čemukoliv, co nemá Bluetooth a udělat z toho jak transmitter, tak receiver. Jsem absolutně vysmátý. Transmitter znamená, že posílám zvuk do sluchátek od někud. Receiver znamená, že z nějakého Bluetooth zdroje posílám zvuk dál. Perfektní. A můžu si vrát, si HD kvalita, low latency, nižší kvalita, aptx -ko v AD, v HD nebo v LL a to sami SBC -čko potom. Za mě absolutně perfektní řešení. Není to úplně nejlevnější řešení, pravda, přiznám se, ale na druhé straně je to řešení, které je hodně funkční. Tady mám jednoduchý návod, já vám ten návod řeknu, protože už je to několikáty zařízení, které od nich mám. Mám tady například trošičku starší model, který je pouze v uvozovkách pouze Bluetooth 5.0, takže pokud někdo z vás na streamu bude chtít, tak ho za ním pošlu, a tady, byť je to jako funglovka, je to vlastně takové nový zařízení, Bluetooth 5.3. Tak mě fascinuje jedna věc. Napájení řeším skrze vám micro USBčko. Jako doopravdy v téhle době vy uděláte micro USBčko na napájení. No tak dobře, proč ne? Tak se na to pojďme podívat. Transmitter, receiver, HDčko, low latency. Cajk. Spousta diodek, my to budeme chtít v tomhle provozu. Podržím dvě vteřiny, Bluetooth se začne párovat. Podržím 10 vteřin, zařízení se rezetne. Rezetne se tak, že mi zablikají všechny diody. Zapnout, vypnout, hotovo. Volume up, down, nebo next, previous, song. Záleží na tom. V krabici mám ještě kabeláž, mám tady malou optiku, cajk, Mám tady micro USB kabel, ten budu potřebovat. Mám tady cinše, ty potřebovat nebudu. A mám tady 3,5 na 3,5 stereo jack, to potřebovat budu. Takže pojďme na to. Podíváme se, jak to lehko a rychle spárovat. A jak si ověřit, jak malá latence, latence tam vlastně je. Tak rozhodíme to. Připojíme, zapojíme, rozchodíme. Šňůra mě nevíde, takže super. <laughs> Budu tomu muset dát kousíček ze záběru. Ale myslím si, že to nebude problém. Tak, OK. Úplně první nějaký zprovoznění toho bych chtěl dosáhnout. Je prostě fakt mikro USBčko. Chápeš? Puh. Fajn, vidím, že mám něco připojený, vidím, že mi něco jede. Vypnu. Pup. Zapnu. Pup. Tak, pěkně. Další věc. Volumen nahoru dolů, paráda. Kompletní reze zařízení. Držím, držím, držím. Bob, bob. Dvě fialové ledky, dva fialové indikátory. Bum, jsem rezetnutej něco se mě připojilo, na to si dávejte bacha, tady je automatická, automatická synchronizace s čímkoliv, co má tendence se připojit. V tomto případě já vím, že je to můj DLZ Creator, který je v párovacím režimu a je teďkom aktuálně spárovaný. Nám to nevadí, my to budeme řešit až za chvilku. Takže jdeme znovu. První zapnu párovací režim, dvě vteřiny, blik, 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 blik. Tady zapnu párovací režim, Počkám si, počkám si, počkám si. Prd, jsem v párovacím režimu. Brd, brd, spárovaný. Teď mám připojeny dvě Bluetooth zařízení. Já chci mít připojený jenom jedno. Což znamená, že jdu do nastavení DLZ Creatoru Unpair. Odpárovat. Už jsem jenom na jednom Bluetooth zařízení. A vidím, že jsem na BT, na jednom jediným. Nemám tady dvě zařízení. Jsem na Adaptive, na AD a sem bypass, takže pokud na to přijde, tady mám in, tady mám out 3,5 stereo jack. Kdybych chtěl bypass, můžu to poslat skrz, jo? Přivíst, vyvíst. A ještě fungovat s Bluetoothem. Nebo můžu jít jenom na bypass. A nebo můžu jít na režim receiveru. Super, to všechno je hrozně dobrý. My chceme být na transmitru. A v HDčku. Takže teď to půjdeme připojit k DLZ Creatoru. A úplně první, OK, úplně první, co musím říct, na Bluetooth 5.3, jedna, je malý delay, je to, tud, tud, když klepu do stolu, takovejhle delay tam je pár milisekund, což znamená jednu věc, zase, na odposlech do studia to asi nebude to pravý ořechový. Zároveň s tím, to nebude asi to pravý vořechový na Pro Gaming, protože aktuálně, jak se slyším, tak mám pocit, že jsem v hodně velké hale a mluvím s obrovskou ozvěnou. Se slyším prostě kousíček spožděně. Což jako není tak úplně problémový pro mě, nemám tendence na ten svůj hlas čekat a jakože natahovat věty, aby mě to sedlo. Zkusíme lou latenci. LLK. Ta dada. Ta dada. Mnohem delší delay mnohem větší delay. Toto už je fakt nepříjemný. Toto už je minimálně jednou tak velký delay. Minimálně 100% delay je nahoru oproti aptX Adaptive. Já tady dávám aptX Adaptive nahoru palec. Vypínám si svůj vlastní odposlech. Slyším se aktuálně mimo sluchátka. Což mě jako docela těší, protože mám uzavřený sluchátka, když dám double tap. ANCčko funguje zmizel mi hluk z 3D printru a podobně, ale já se pořád aspoň nějak trošičku slyším, jo? Každopádně je mně mnohem příjemnější to, že mě sbírají externí mikrofony těch sluchátek a já se slyším, když dám ten otevřený režim. Ale ty sluchátka nejsou tak moc uzavřený, jako kdybych použil tyhle ty náušníky. Za mě toto je fantastické zařízení. Pokud pro něho máš uplatnění, pokud opravdu máš někde Bluetooth, kde ten Bluetooth není, tak jak ty bys si chtěl, nebo tam třeba není vůbec, nebo něco, uděláš si Bluetoothový sluchátka. Minulý test pro mě byl Imperial Marsh. Jdu to zkusit znovu. Tak, dokud to mám v uchu, pojďme... Takže já vlastně mimo malinkýho je, nezaznamenávám nějaký úplně velký rozdíl. Nezaznamenávám tady v basech deformaci, ve středech ani ve výškách deformaci. Za mě OK. Za mě OK. Samozřejmě, kdybych to někomu začal srovnávat s něčím takovým, tak asi budeme mít problém. Jo? Ale v rámci toho, co tyhle ty sluchátka umí, já říkám, že to hraje dobře a příjemně. OK? Za mě OK? Za mě dobrý. Hele, funguje to. Funguje to. Zase nechám vám odkaz dole pod videem. To video není placený, není sponzorovaný, já jsem si to koupil, vůbec všechno zatím si kupuju, nemám nějak extra moc partnerů až na Asus. A co se týká Asuse, tak tady vidíte neskutečnou neplechu a neskutečný nářez beden. Je tam GT502 od TUFK, bedna na počítač, pod tím zdroj, větráky, vodník. Na tom to bylo jediné, co byla podmínka, abych si koupil k asus počítači procesor a ramky. Takže 7800 x X3D a k tomu 128, kecám, 64 GB ramek. To uvidíte na unboxingu. Jakých? Jo, vybral jsem to tak chvilku, aby to hezky sedlo do sebe. Mám tam celé 32, což jsem poměrně happy. A za dobrý prachy. Takže na YouTube dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, zazvoňte na zvoneček, jak nemenete další videa, přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte mi kofi. Za každou podporu budu mega happy, protože, jak říkám, naprosto většinu věcí si kupuju. Díky za to, mějte se krásně, skládejte básně, buďte zdraví, rozmazlujte se experimentujte, nebojte se toho a cokoliv vás, vás bude zajímat, přijďte se zeptat. Mějte se, čau, čau, čau.